A konečně jsem tady na tomhle tom krásném letišti. Chtěl bych se mít někam do zemi, tak asi na Mount Kenya. Jestli se to tady tak nemenuje, jestli se nemýlím. Protože by tam na mě měl čekat Milorek, můj kamarád. Tak zatím jdu do letadla a budu tam prostě čekat, než doletí. Já si nechci sedat. Tak. Už jdu do letadla. Tyjo, to je docela luxusní letadlo. Tady se bude hodně dobře. To je úplně luxus. Oh my god. Au. Tyjo. Rora mate, ahoj Miloreku. Ahoj. Ježišmarja, jsem byl šatej. Tady máš oblečení, vem si ho. A ještě si vem ještě křilbu. Křilba, kde je křilba? Kde je křilba? Miloreku. Jo, už jsem ji objevil. Miloreku, už jsem to objevil. Konečně, tak pojď za mnou. Tak jo. Kam jdeme? Začínáme lodit a začne nám pršet. Ježiši Maria, to je blbý. Zemřeme tu. No, tato hora je hodně vysoká. Kde je? Jedna z největších hor. No, my ještě u ní nejsme u Kení, to jsme teprve na začátku cesty. Teprve u těch malých hor. Jo, jo, tak jo, okej. Okay. Já nemůžu skákat, můžeš skákat? Já nemůžu skákat, víš proč? Proč? Protože tady se nemůže skákat. Já jsem si vzal s sebou výbornou svači. Proč jdu? Tam si žijí i svičku. I tak, kdyby se stalo do vody, tak musíš vyhodit batoh a helmu. Protože bys mohl se utopit. Protože to máš moc těžké. Jo. Já jsem si vzal s sebou výborný chipsy. Jinak někde ti budu pomoct. Ježišmarja, co to je? To je hrozný, počkej, ty jsi moc rychlej. Dobrý. Před náma je jedna ta malá hora. To je malý. Ježišmarja, to je velký. No to jsme to jedno začátku, ještě nám do toho prší, no super. To je úplně hezký. Tak už to bude smíš takový klídek. Jo. To ještě není Kenia, to ještě není Kenia. Teprve pak bude ještě přelézt přes vodu. Tudy? Jo, tudy. Ty jsi tady byl kolikrát? Počkej, podívej, já jsem se blběl. Kolikrát jsi tady byl? No byl jsem tady jenom jednou, ale křeček, který byl v Srbsku, tak jsem tady byl dvakrát. Počkej, to je Srbsko. Kapi mě, ještě jsem... Sem? Mau Mau, ty, jo, pojď za mnou. Mau Mau? Tohle je ta hora, se jmenuje Mau Mau. Mau Mau. To je Kejvka. Kejvka. Kejvka úplně jako v Minecraftu. Viď? Jo. Akorát, že v Minecraftu nejsou takový liány. A teď je to tak nejtěžší část. Hej, já mám takový pocit, že jsem nastydl. Ježiš, protože jsem trochu... Mám jiný hlas. Jak prší, tak jsem asi trochu nastydl. Ty jsi úplně zapomněl, kam máme jít. Kvůli tomu, že jsem nastydl. Asi jo. Tak asi jo. Tady je zase Mau Mau Kejvka. Ježišmarja, to je hrozně divný, když si to představu. Tam to není správně. Buď to! Ježišmarja, ty jsi nějaký popletený Miloreku. Já už vím, tudy nahoru, pojď. Tady nahoře. Uj. Pomoc! Když to nejde skákat, tak to jde úplně blbě. Tak to je nejtěžší část, teď už začíná trochu lezení. Lezeníčko, lezení. Počkej, ty mě schazuješ. Tak jdeš první ty, já tě držím. Kam mám jít? No musíš jít tudy, takhle si se strany to obejít. To nejde. Jde, musíš to jít úplně nahoru. Tak počkej. Takhle a teď to musíš obejít. Dobrý. Teď to bude obcházení. Teď už jde jenom ty... Ne, já se spadnu. Ne, já ti zapnu ty...
SOS, SOS. Ty jsi spadl? Ne, padám. Ne, Ježiši, nedávej se s tím to. Tam máš chyt dole, vidíš ho tam? Vůbec. Tak pojď, jdeme, teď zase to těžký. Lezení. Chuj, počkej, já nemám světlo. No máš, je to na helmě. Kde? Máš tam hajt. Hajt? Kde je hajt? Já už tam mám dobu. Pojď pomaličku. Tak jo, tady tě radši navážu na lano a já lezu první. Ty lezíš, až budu nahoře. Já jo. Pak zakřičím. Tak jo, pojď. Protože tohle už je vysoké. Ty jo, ty máš docela dlouhý lano. Já to mám dlouhý lano. Tak jo, zakřič. Tak jo. Hují. Držím tě. A ty musí dát pozor, jo? Já lezu úplně hezky. Tak a teď pojď úplně pomalu, protože někde v naší cestě teďka bude díra. Stoj! Teda ještě můžem. Stoj, tady je díra, vidíš jí? Ježiši. Obejdem to. Tady je taky díra. Kde? Ne. Teď máme jít za study? Jo. To je docela velká hora, když se podíváš dolů. U nás jsme na Keně, teda na Mau Mau. Mau. A Keně je ještě víc vysoko. Tady je malá. Jo, to je dobrý, tady ještě v pohodě díra. Tady jdeme, pojď. Tady je zase i malinký lezení po trávě. Po trávě se nedá líst. Teď máme jít kudy. Tady je ta taková tvrdá tráva na té hoře. Ok. Jinak je to tady hezčí, než já tady rád lezu, protože to je nahoře hezčí. Když to dopadáš na stejnou. Jo. Tak jdeme tudy, pojď. Je teď o nudle, musíme rychle. Já si to utřu trávou, tak. A dobrý. Jsi červený. Já? Jo. Nejsem červený. Ty to je docela těžký vylez. Počkej, na mě ty jsi tak rychlej. Máš masku? Jakou masku? Ne, tak tu nemusíš mi to nejdůležitý. Leze tak, kdyby nahoru opravdu hodně mrzlo, ale teď je tady ještě dobře, protože jsme... To je tady díra. Já jsem to dala. Ježiš. Já tady skočím, jo? Ne, neskákej tam, no tak to už jsme, no jsme ve výšce. Já vlastně nemůžu skočit. No protože, víš co, tady už je taková výška, že by se mohl zabít. To už málo je jenom teprve začátek. Hele. Taky měla ještě větší. Oj. Zase lezím, počkej. Já ti potečím hlavou. Tak a můžeš jít. Oj, děkuju. A opatrně. Dobrý. Správně je tam něco? Tady je nějaký cedule. Kde? Mám jít doprava. Tady. I jestli je to tady pravo. Jo, tady musím jít pod tomu. A tady je hezký vodopád. Tam neskákej, prosím tě. Proč? To nic. Chci si někdy vylít na Mount Everest, tam už je to mnohem těžší. Tak jo. Ne, nechci. Mně stačí tohle. No. Mount Everest je na začátku takový malý a zjíba. Já chci zas do Španělska. Tady je hrozná zima. Ještě tu není zima, v Africe teprve. My jsme v Africe. Jo, my jsme v Africe. Cože? Kenia je v Africe. OK. Tak to jsem se asi moc ve škole neučil vlastně vědět. Pojď. Jo, já si spadl, co si, pačky, vyžiješ? Jo, mám zatím všechny životy, ale to si nemuselo stát. Nemuselo. Co si dáš srandu? Co to bylo? Já nevím. Jsi v pohodě, zavoláme doktora. Já jsem se rozpůl do potravy a narazil jsem do žebříku. To vůbec nevadí. Jo, vůbec nevadí, vůbec. Pozumím se zadek. Mám helmu, vidíš, to moje helma důležitá. A tady je prostor. Tam nemůžeš chodit, tam se jenom moje kamarádka zasekla a museli vytáhnout zachranáři. To jsme ale, teď SOS. První jdu já a já tě ujistím, jestli tam nahodí. Pozor, je tady propast, stoj, vidíš ji? Jo, to je. Tam voda pod náma, tady to musíme rychle projít. Dělej. Já jdu říkám na sebe. La. Ta naše expedice vypadá dobře. Tyjo, ty jsi tak tlustej, že jsem, že jsi mě schodil. Já tady lezu už často, od té doby, co jsem se přistávala výšek. A jsi hrozně. To mě vlastně pomohla kapi, aby jsem se nebál výšek.
Jsme u prvního kempu, gratuluju. Jej. Dál, nebo tady to ukončí? Já chci dál. Tak jo, tím pádem jdeme po za mnou. SOS. Pozor, první jdu já a ty stůj, jo? Ty ok. Stůj, ty stůj. Ty úplně stůj a nic nedělej. Mám. Jo. Opatrně, hejbe se to. Nebezpečný žebřík tohle. Dobrý. A teď se koukej, co je před náma. Jsem frajírek. To je gugu gaga. Ne, a teď, až budu na konci, tak teprve můžeš jít. Kvůli tomu je to tam napsaný. Hejbe se to. Hejbe se to hodně. A co když spadnu? Tak spadneš do vody a musíš si dát pryč batoh i helmu. A vyplávat tady takhle nahoru a zase to udat celý od začátku. Dělej. A doporučuji to rychle přejít. Pojď, běž. A nezastavuj se. Super, padl se máš u konce. 3, 2, 1. Až se přestane hýbat. Dobrý, už je to v pohodě. Až se bude hodně hýbat, tak se radši zastav. Jo, pojď, pojď. Jo, já jde jsem, to nahoru, už je to já jsem u skály. Málem jsem spadl, ale... Tady to máme ještě jednou, ale tentokrát už je to lepší. První dva. Můžu? A speedrunem dolů. Proč jsi furt? Počkej, tak běž, jdeme. Run, tururu. A jdu první já a zase počkáš na mě. To se zas hýbe. Je to se zas hýbe, ale... Já jsem nervózní, já se bojím, koukej na tu propast dole. Jak je tam voda? Tyka, 3, 2, 1. Hele, to se skoro vůbec nehýbe. Ej, vidíš, dál v tu nejtěžší část, která ty na naší jídletí zemi čekala. Já myslím, že... Hele, tak... Tyjo, ten párek byl ale dobrý, viď, miloreku. Jo, to byl mega dobrý párek. Ještě, že jsem si je vzal. Dobrý. Oh. Koukej, co je před náma. Já vím, a vidíš to tam nahoře, to těžký? Ne. Ty to ani nevidíš, jak je tam ten vodopád, tak to nevidím. Ne, jsem úplně slepej. No, tak tam je žebřík. No? A je přímo před vodopádem. Před vodopádem. Oh my goodness. A to se budeme blížit v tom dalším kempu. Okej. Okay. Ty jo, zatím jsem jednou skoro spadl. Kolik máš životů? Já všechny. Já taky. Tak co, bavit je dolezení? Ty jo, my jsme asi v džungli, nebo co? Na Keně. Tady u týhle hory to vypadá těžké. Tady je to nejtěžší část, podle mnou. Tady to nebude tak lehký. To je lehký. Tady neskákej, já vím, že ten žebřík je tu blbě danej. Že oni to totiž ty, když to tady našli, to řekl, to musíš jít tudy. A když jsou tady nahoru a já na to čekám nahoru. Ty jo, můžu? A tady to pak začíná být těžké. Zase. Uf. Dobrý. A pojď tudy. A čekej, já tam přijdu. Čekej. Já se tady jdu rozloučit tady. Uj. Dobrý. To bylo docela lehký. Pojď. Tak jo, dobrý. Hej, Miloriku, neutíkej mi. Počkej. Co to máš vlastně celou dobu na hlavě? Ne, já myslím. Ty kuličky, nebo co to je? To jsou krokety, takový starý, který jsem si dal na hlavu a dopadlo to dobře. Ježišmarie, ty jsi blbej. Oh my god, tady dávaj pozor, protože to rychle nějak přejdi, ani na to nemyslím, že to tady je. Já na to furt myslím. Tyjo. To je úplně blbě daný, to je zabugovaný. Musíš jít opravdu hodně pomalu, přesně. A když spadneš náhodou do vody, všechno pryč, batoh tam prostě nechej a helmu ta tě pak vyplave nahoru. Takže tu se tak můžeš neznamenat. Ua! Jsi spadl? Ne, padal jsem, ale dobrý. Tak jo. Tady je ta nejtěžší část, protože... Dělej! Tady jdeme přímo před vodopádem. Já jsem spadl, ale k žebříku. Tyjo. Help me. Nevidím. Dobrý, jsem tady. Tak jo, Milorek už tu je a tyjo, pojďme. Tyjo, já jsem spadl a pak jsme to museli líst vo, tyjo. Hej, Miloreku, to je těžký. Dáváš to? Zatím jo.
Jinak je to hrozně těžký. Já taky. On se to ještě k tomu kýve. Prosím? Jo. Tak to, tak dej pryč batoh. Počkej, ne, do vody. Nebo jo? Jak ho mám dát pryč? Můžeš, plavě nahoru. Pojď, pojď, neutop se. Dělej. Pojď. Já jsem to dal. Ty jsi to dal, ty jsi úplně šťastný a já nejsem šťastný, protože se tu topím. Nahoru. Pojď, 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 vlčku, to dáš. Co to bylo? Já jsem se zemřel. Já jsem se mám utopil. Milareku, díky, že jsi mě zachránil. Dělej, dělej. Dělej. Uj. Ne. Počkej, my jsme za chvilku. My jsme za chvilku třetího kempu. Nebo druhý kemp. Spíš třetí. No, ale naší cesta je druhé. A třetí je to si udělaný. Uj. Tady už, vidím to. Tady, výraz nahoru. Vůbec nevím. Tady. Jsme tady. Kemp 2. Jo, kemp 2. A tady je gem 2, akorát, že je to skoro neviditelný. Tak kde to je? Tak jdem přespat. Jedu spát. Tady, já mám úplně... Tady už je sníh. Myslím, že se malem utopil. Tady už je sníh? Ne, pojď spát. Tak já jdu spát. Tak jo, počkej, budeme spát spolu, ne? Tak jde. Jako v manželský postavě. Tady bylo, jako vůbec líbat nebudu. Mwah. Tady bylo. Mwah. Miluji tě. Jo. O, hele, koukej, koukej. Tak jo. Koukej. Koukej. Počkej, to říkám já, ne? Já to říkám ty. Ty máš úplně divný chcicht. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr a... Čau. Já to říkám čau, čau. Ahoj.